Tak dobrý den, je 8 hodin ráno, my jsme ve Vranově, což je nějaký kilometr za Brnem. A my tady máme dneska pozici, protože ve vysoké výšce je tady roletka střešní, těžko by se ovládala ručně, tak jsme tady vymysleli vlastně ten pohon na motor. Roletku už máme nachystanou, máme dálkač, spustíme dolů šipku a nemusíme se o ně starat. Solární pohon, takže nabíjí slunce. Žádný gábl, nic takového, prostě je to v celku v pohodě. Dá se to zastavit, jak jsem zastavil, anebo spustím až dolů a ten motor se vlastně v té spodní poloze sám zastaví. Je to tak jako u venkovky v podstatě to stejný. No, dojede krásně dolů a vidíte, že tady máme plné zatemnění, což je úplně úžasný. Takže